Pepino Jablotona tvoří 6 firem, které dohromady tvoří jakýsi harmonický celek a každá ta firma se zaměřuje na určitou oblast. Konkrétně Jablotón Alarm se zaměřuje na vývoj, prodej, zabezpečovací techniky a automatizace. Pro návrh mechanických dílů zabezpečovacích systémů používáme návrhový systém SolidWorks a jeho nástavby, zejména CircuitWorks, SolidWorks Simulation, Flow Simulation a Plastics. V SolidWorksu probíhá simulace některých věcí, jako je oteplení vnitřního prostoru, kdy i zdánlivě nepatrné výkony v řádu desetin wattů mohou zásadně ovlivnit funkčnost zařízení tím, že dojde k vnitřnímu ohřevu. Ty výrobky jsou v neustálém provozu, mohou se na nich vyskytnout různé stavy. Zde tedy vidíme simulaci oteplení vnitřku jednoho z našich výrobků. Zdrojů tepla je několik, jejich součtem potom může dojít k oteplení na hodnotu 50 stupňů Celsia. Co se týče teplot, naše zařízení mohou pracovat od nízkých, typický trh Rusko, až po vysoké v Saudské Arabii a podobně, takže se bavíme opravdu o rozsahu teplot od minus 40 do plus 60 stupňů, to je základní rozsah externích zařízení a samozřejmě jsou extrémy, kdy ty teploty mohou jít dále. Dřív by se musel nejdřív vyrobit fyzický model, na něm dělat zkoušky, pokud by nebylo něco v pořádku, dělat další iterace. Zde můžeme tyto iterace dělat virtuálně za mnohem menších nákladů. Pokud se nevyskytnou nějaké komplikace, vývoj výrobku trvá přibližně jeden rok, než je uvolněná ověřovací série. To je příklad využití SolidWorks Simulation. Zde můžeme odzkoušet sestavy, komponenty nebo jejich části. Zda při sestavování nebo provozování výrobku nedojde k nežádoucí destrukci. Zde vidíme místa s největším namáháním, s největším napětím. Víme přesně dopředu, jak se ten plast zachová, jaké budou na něj požadavky a podle zjištěných skutečností volíme potom vhodné materiály, případně provádíme konstrukční úpravu. Zde máme díl čočky nového detektoru pohybu. U tohoto dílu se nám pomocí SolidWorks Plastics a ve spolupráci s dodavatelem plastu podařilo umístit vtok mimo pohledovou část a následně ověřit, že případné deformace a nežádoucí pohledové vady budou pro nás přijatelné. Pokud je díl od nás správně navržený, potom je mnohem snadnější a rychlejší výroba nástrojů. Důležitá věc je v podstatě, že jsme schopni vzít si připravenou desku plošných spojů, tu vložit do plastu a v podstatě zkontrolovat veškeré možné kolize. To nám eliminovalo problémy, v podstatě dá se říct si na nulu. Dneska už v podstatě nevíme, co to je kolize jednotlivých částí výrobku, protože vše je možné dopředu si nasimulovat, odzkoušet zástavbu a máme jistotu, že to všechno ve finále klapne, dá se říct, na první pokus.